Minule se naši farmáři pustili do jarního zvelebování malé farmy. Odstavili se látka od maminky Jiskry a zajeli se podívat na biofarmu, kde se přeštická prasátka rodí venku pod širým nebem. Dneska ráno jsme přišli tady do té ohrádky, kde byly kachny, kačer a kachna, která se dělá na vajíčkách, a zjistili jsme, že v noci nejspíš se sem vloupala liška, prostě nechala nám tady akorát nějaký peří a zbytky vnitřností, sežrala úplně všechno, včetně vajec. Ne, dokud tady bude ta liška vedu, jak to nemá vůbec cenu. Jenže kudy se sem dostala? Jediná díra je tady, já nevím, jestli se tady dokáže protáhnout liška. No hlavně tam tady musela protáhnout kačera, že? Problém je asi v tom, že tamhle ty dveře nedoléhají, jsou skřížený, takže se dají vlastně jenom přivřít. Já jsem si pořád říkal, že to opravíme nějakým způsobem, a liška byla rychlejší než já. No. Já si myslím, že to je furt ta stará, že teď tady nebyla, protože vrhla štěňata, nebo byla v čekání. Tak potom, co vrhla štěňata, nebo liščata teda, tak se zase vrátila, začala míhla, začala je krmit. No, protože sice nám tady všichni vykládali, že tam tu původní odstřelili, ale já tomu moc nevěřím, že by takhle rychle ji nahradila nějaká jiná liška. No, tak je celkem snadný dohledat, kudy ji odvlekla, protože jsou různě byly potrhaný peříčka a ona ji tahá pořád tou samou cestou. Přes zahradu, přes horní bránu a do lesa. Nejkratší cestou do lesa. O pižmovky jsme sice přišli, ale máme tady takovou náhradu za ně. Koupili jsme si pekingský kachničky, které docela hezky rostou. Tak když nebudeme mít pižmovky, tak aspoň tyhle. Já myslím, že by asi měly být i možná o trošku větší, ne? Tyhle ty jsou určitě docela o dost větší. Oni už jsou i vidět, že ty kachňata jsou výrazně větší. Od 1. ledna 2012 začala v Čechách platit směrnice Evropské unie, která upravuje podmínky pro chov slepic v klecových velkochovech. Životní prostor jedné slepice se zvětšil z 550 na 750 cm čtverečních. V poslední době se hodně mluví o změnách ve velkochovech slepic, konkrétně ve zvětšení životního prostoru slepic. Jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak to s tím životním prostorem je, protože tohleto je model, tohleto simuluje životní prostor jedné slepice ve velkochovu. Ta velikost toho původního dna, když to takhle porovnáme, tak je vidět, že je na jedné straně asi o 5 cm menší a na druhé straně asi o cm, plus tahle ta nová klec nebo ten životní prostor je o 10 cm vyšší, ale to stejně zaberou zářivky a jiný nesmysly, který tam ty slepice mají. Ještě by tady mělo být 18 cm bydílka, který připadá na každou slepici, což je zhruba tenhle ten prostor. A v takovýhle klíce, v takovémhle životním prostoru stráví ta slepice celý svůj život. Tam, zkusíme tam jednu dát, jo. Ale jenom na chvilku. To víš. Tak takovýmhle způsobem stráví ta slepice celý svůj život. Takže myslím, že všichni bychom měli přemýšlet o tom, kde kupujeme vajíčka. Jestli chceme, aby ty slepice žily takhle, nebo aby žily třeba tak jako u nás. To znamená s výběhem, dostatek místa v kurníku a tak dále. Protože to není jenom o těch vajíčkách, ale taky přece o těch živých zvířatech. Každopádně myslím si, že tady už nejsou žádný slova potřeba, protože každý vidí, že takhle by to zvíře asi žít nemělo jenom proto, a my bychom měli potom laciný vajíčka. Mně přijde, že se tam nemůže ani otočit, já si nemůžu představit, jak to vypadalo, když to bylo ještě jakoby menší. Protože... Teď se může trochu otočit, předtím se vůbec nemohla otočit. Ne? Tak ji pustíme, ona je úplně vystresovaná. Tak pojď. Koukej, už máme vajíčka krásný. Vždyť jak hezky nesou. No jsou nějaký maličký. Jsou to maličký slepice. Jsou pěkný. Některý lidi jsou ochotní si slepice teďkon pořídit i do paneláku na balkon, aby měli vajíčka. Tak ona je teď taková zvláštní hysterie kolem vajíček. Každopádně, jestli vám můžeme poradit, tak si rozhodně slepice na balkon do paneláku nepořizujte. Jednak protože jsou hluční, tohle by vám asi sousedi za to vás moc nepochválej. Taky samozřejmě trošku zapácha, je potřeba je čistit. No hlavně ty slepice taky potřebují trochu prostoru, protože pak by taky mohli na tom balkoně žít stejně, jako tady v té kleci. Nehledě na to, že ona ta bublina splaskne a zase budu za chvilku vajíčka za 3 koruny. Tady v tom výběhu mají naše slepice třeba i popeliště, který vzniklo teda úplnou náhodou, protože jsme tady loni pálili nějaký starý dřevo a klacky, ale je to pro ně taky důležitý. Oni se v tom popelejí a zbavují se tak různých parazitů a čmelíků. A vlastně
ta plocha, kterou tady mají, je důležitá i proto, že oni potřebují kamínky dostat do volete, aby líp trávili zrní a těch se tady můžou nazobat do sytosti. Slepice je původně lesní pták, který pochází z Kura Bankivskýho. A my jsme jim tady vyrobili sice takovou schovku proti jestřábovi, ale nevypadá to moc hezky. Tak aby to trošku připomínalo ten les, aby se toho nebáli, tak jsme se rozhodli, že jim tady dáme do toho ještě nějaký větve. A ono to taky vylepší trošku tu ochranu před tím jestřábem a budou tam mít potom i stín v létě. Tak jim tam strčíme hele tu misku s tím žrádlem. Jo. A oni se sem třeba naučí i chodit. Tak. No, vypadá to dobře. A teď mají normálně bystro ptačí. Lesní. Jo. Veronika a Honza ještě vysadili ve výběhu dva keře. Až se rozrostou, poslouží jako další úkryt pro slepičí rodinku. No, dobrý. Tak, držáš? Nalejeme? Jo. Nádhera. Nádhera. Od slepic si naši farmáři odskočili do sousedního Brloha, kde vzniká zajímavá novostavba. Na Řízkobraní jsme se dozvěděli o jedné netradiční stavbě, která vzniká kousek od Kuklova přímo tady v Brloze, a tak jsme se na ní přijeli podívat. Já se vás rovnou zeptám, takhle už to bude vypadat zvenku? No, přibližně takhle. Přijde tam ještě jedna vrstva vlastně té samé omítky a štíty bychom teda ještě chtěli obložit dřevem. A vevnitř je sláma? Vevnitř je sláma. A nemáte třeba strach, že to nějak opršíte, ta omítka? Tak strach máme, ale v té omítce přidaný hnůj, který vlastně pomáhá tomu, aby jen tak neopršela. Další možnost je bílit. Z čeho je ta povrchová vrstva? Takže je to směs hlíny z tohohle pozemku, kravského hnoje, písku a řezanky. Je to vlastně systém, který naši předci používali po tisíc let a fungoval. Až ve 20. století jsme to trošku zapomněli. Mě by docela zajímalo, jak to vypadá vevnitř. Můžeme se jít podívat? Určitě. No musím říct, že jednak to krásně vypadá, ale i to tady krásně voní. Vidím malý slisovaný balíky slámy, to z toho to stavíte? Ano, to je základní stavební kámen našeho baráku. Jsou to obyčejné balíky z běžného balíkovacího stroje. Čili to se nerozmítá, ta sláma, to se dávají celý ty balíky? Celý balíky, aha. Pouze třeba do podlahy, kde si to můžeme dovolit, tak se to potom rozřízne, aby vlastně se to sjednotilo. Ještě ve stěnách tam jsou včetně těchhle z těch provázků, který ten balík drží. Jak budou ty stěny potom vypadat zevnitř? Budete to nějak jako přiznávat tu slámu, nebo bude nějakým štukem zrovnaná? Bude to normálně omítat hlínou, takže sláma vidět nebude. To je dělané kvůli tomu, aby vlastně tu stěnu neprofoukával vítr, pak by ta izolační schopnost vlastně se výrazně snižovala. A budeme se takže normálně tu stěnu vyrovnávat s tím, že já nemusí být úplně jako podle pravítka, co prostě naše ruce zvládnou, tak bude rovná. Není nějaký problém třeba se škůdcema, protože přeci jenom ten barák je takhle poměrně snadno dostupný třeba nějakým myším nebo podobným zvířátkům? Jako říká se, ta sláma sama o sobě pro ty škůdce zajímavá není, jakožto strava, a to do té chvíle, dokud je suchá. Takže zásadní, o co my se tady snažíme, je, aby za žádnou cenu do té slámy nevnikla voda. Proto je třeba barák udělaný nad terénem a vlastně nad zemí je provětrávaná mezera. Není sice zajímavá, jakožto potrava, ale může být zajímavá jakožto bydlení. Takže tradiční otázka jsou myši, tak myši jsme přes zimu měli. No, takže prostě je třeba jim neumožnit do té slámy výknout, že až to vlastně omítneme, tak už by tam ta myš neměla se dostat. Já předpokládám, že ta sláma je vynikající izolant tepla. A má ještě nějaký jiný vlastnosti, jako že třeba nějaký komfort bydlení bude lepší nebo tak něco? Jako vlastně jsme přemýšleli tak, že za poslední řekněme 50 let se pořád zhoršuje jako zdraví
zdraví obyvatelstva, jsou alergie, vlastně děti už to mají víceméně všechny. A jedna z hypotéz je, že to je kvůli tomu, že v našich stavbách se vyskytuje jako veliké množství chemických nebo umělých materiálů, který mají nějaké chemické sloučeniny, které se uvolňují do prostředí a pak vlastně můžou mít negativní vliv na to naše zdraví. Příkladem je nějaká dřevotřísky, které mají formaldehyd a tak dále. Že jsme snažili tyhle ty prostředky tady eliminovat. Takže i takhle by to mělo mít nějaký pozitivní vliv na naše zdraví a pohodu. Jaká je životnost takovéhohle baráku? Tak v podstatě bychom rádi v tom dožili. V Americe taky baráky stojí z 19. století. U nás to zatím je nová technologie, takže taky zkušenosti nejsou, ale takže to vlastně, pokud vydrží v suchu, tak by to mělo být na dlouho. Je to vlastně taková první vlaštovka, na který to bude testovaný, jak dlouho vydrží? Zdaleka ne. Už těch vlaštovek je spoustu. Tak my vám moc děkujeme, že jste nám to tady ukázali. Já si myslím, že pro nás to byla velká inspirace a možná se o něco pokusíme i na farmě. Tak se mějte hezky a přeju hodně štěstí do dalšího budování. Díky. Tak ať se daří. Mějte se. Naschle. A děkujem. Tak se podíváme na jiskruši. Tak co ty? No, delegace přišla. No, nazdar. Nazdar, kočičko. Tak co myslíš, Peťo? No tak jiskru jsme, odstavili jsme se leta, takže teď musí dostat hladovku, aby dobře zaprahla, neměla mlíko. Jakože úplnou hladovku? Úplnou hladovku a jenom vodu jí dávat a když tak bych jí nasekal nějaký zelený krmení, jestli už budou kopřivy nebo takhle. A no co kdybychom jí pustili? To by jí taky pomohlo, určitě. No. Pustíme jí ven, ona se rovnou nažere zelenýho, proběhne se. To je pravda. No. Mně přijde, že už hodně pohubla, že jí dost vysály ty prasátka. No, zí ještě asi neměla. No, ona se dostane do 5 dnů, ne, po odstavu? Měla by se, po tom odstavu by se měla dostavit dříve. A musíme to hlídat, tady hlavně čekat. Ta hladovka je o tom, že aby nedostala záně do vemene. Jo. Takže ona se jí zastaví mlíko, jak přestane žrát. No. Tak ji ještě pustíme. Pojďme. Pať. No, ty jsi šikula. Pať. Po. Iskři. Amy. No, ale opatrně, než budeš divočit. No, tam jsou tvý selátka. Amy, nezájem. No. Pojď Jiskru, no, pojď, máš dietu, tady nemůžeš tohle žrát. Ne, hele, tady máš jablíčko, to je dietní. Ne? Hele, hele, koupi na ně. Ne? Zůstaň. Narej si nějaký žrádlo. Selata, neselata. Jenom doufám, že to tu fakt moc nezničí. Já to vidíš, jakou masu v tom rypáku. Já to nechápu, a přitom ten rypák jako to je kus masa, ne? To má chrupavku. Tam nemá žádnou kost, ne? Ale podívej se. No to bude nádherný, ten trávník tady byl opravdu pes rádes. To jo, je šikovna. Ona hledá lanýže. Lanýže, no. Hledej lanýže. No, hledí nějaký lanýže. Myslím, že kdyby tady našla lanýže, tak bychom neměli problém tuhle farmu uživit. Králičí bobky jsou prý taky strašně dobrý. Pošírované zaječí bobky. Yeah. Jiskruško, ne? Verčo, kachní vejce tam bylo, už ho zblejzla. No jo, no. Hele, tak, co šou. Mám? Šou, běž. Na. Jiskří. Pojď. Hele, co mám? Jiskro, pojď, hele, co mám? Musíš na ní taky tlouc holí, hele. Pojď. Jiskru, no pojď. Už to letí. Šikovná si. Pojď, hele, co mám? Hele, co mám? Hele, vyprdni se na to. Jiskro, ergo. Někdo házal kosti, co že dělá, jo? No, protože tam někdo hodil kosti nebo něco. Pojď, vlasy. Pojď, kosti. Jiskro. Kosti, já ne. Honzo, ona prostě nenechí žrát ten sajraj z té popelnice. Jiskro. Na. Na, pojď. Ne, ona je opravdu blbá. Hele, jablíčko, hele. Hele, pojď. No, tak, že by si chtěla jablíčko, pojď. No jo, tak to ulítne s rukou. A ta popelnice je prej lepší. Protože v ní něco je, že jo? No jasně, že jo. Na. Tak. A máš po srandě. Jiskra se trochu prošla, ale zajímalo jí akorát žrádlo, takže si myslím, že už je dostatečně vyhladovila na to, aby jsme ji odvezli ke kanci. Thank you.
Na malou farmu dorazil pan Harčařík, který se léta zabývá chovem šumavanek a těm našim přivezl živý dárek. Pan Harčarík nám nabídl, že nám daruje kohouta pro šumavanky, tak jsme ho dneska pozvali na farmu a vy už máte toho fešáka rovnou sebou. Přesně tak. Není mu tam těsno, nepustíme ho rovnou. Měli bychom ho vypustit. Tak vypustíme slepičky a potom k ním pustíme z toho kohouta. Šup, šup, ještě do televize. No, no běž. Tak, a už jsou venku. No a on už je viděl. Akorát to jsou samý, jo, je tam jedna šumavanka. Hele, ten je krásný. Myslím, že má namířeno správným směrem, mám ten den. Určitě. Ty bláho, tak to je správný kohout, už se to tady obhajuje. Je vidět, že kohout tady bude spokojený. Vypadá to, že už jak kdyby se tady narodil. Jak je starý, se zeptám. Je to loňský kohout, takže je použitelný do plemín, by v letošním roce už může mít kuřata. Máme trošičku tady tu plemenitbu složitější, no. Protože většina těch slepic jsou krpenky. Všiml jsem si, no. My jsme dostali čistý vajíčka šumovanek a byly to skoro samý krpenky. No. Bylo by vhodný, protože jsou to slepice poměrně kvalitní, sehnat kohouta českých slepic, oddělit je zvlášť a vytvořit tak vlastně jakoby dva kmeny. Jeden kmen čistokrevný šumovanek a druhý kmen čistokrevný českých slepic. Než to takhle křížit, myslím si, že to není dobrý. Je to škoda, my jsme původně doufali, je to škoda, zničí se s tím vlastně to čistokrevné plemeno jako takový. Jestli vás můžeme poprosit, že byste s náma prošel naše chovné zařízení, jestli je všechno v pořádku, jak máme výběhy, tak můžeme se podívat. Jo. Máme totiž ještě jeden problém, ten vám hnedka ukážu. Tady máme trošku problém. Ona byla teda slabá od začátku, jenže my si nejsme jistí, jestli to je genetická vada, jestli chytil nějaký dravec, nebo protože tahá křídlo za sebou a je taková nějaká jako nějaká. No. Dravec to určitě nebyl, je to pravděpodobně důsledek inbrední deprese, to znamená příbuzenský plemenitby. A ta slepička má deformaci kostry, křivou páteř a je celá nakřivo. Je to zvíře zcela nevhodný do plemenitby. A neuspokojí vás ani užitkovostí. Je slabá. Ta snáška tam nebude nikdy taková, aby se vlastně vyplatilo to zvíře živit. No to takže by mi teda nikdy nenapadlo, že tohle může být inbreeding, ale nám teda ze všech slepic byly asi dvě poslední šumovanky. Není to problém? Není to problém, vůbec ne. Když je dáte zvlášť, rozmnožíte si ze dvou slepici, uděláte hyno úplně stejně jako z deseti. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak řešení tohoto problému je polívka. Ne? Přesně tak. Je to nejlepší, co pro ní můžete udělat. Třeba hřady pro drůbež je vhodný řešit vodorovně, protože takhle, když sedí ty slepice, tak mají tendenci ty nejsilnější jedinci být nahoře, ty slabší jsou potom eliminovány dolů a kálej na sebe. Aha. Lepší je, když jsou ve vodorovné poloze, já nevím, metr 20, aby byly všechny jaksi ve stejné pozici. To se je dobrý dát trusný stůl, že vlastně ty výkaly máte na tom stole a ty slepice mají čisto po celý podlaze, můžete tam dát třeba krmení na zimu nebo tak. My máme ty hřady udělané hranatý a spoustu lidí nám říkal, že to je špatně, že by měly být spíš kulatý, tak a jak to je s tím? No je špatně v obojí. Jak ty hranatý, tak ty kulatý. V podstatě ty hřady by měly být zhruba v síle té střešní latě, kterou tady máte, což je správně, ale ty hrany, na kterých sedí, by měly být sražen, aby nebyly, jo, aby ta slepice to dobře objala, ale neměla to sevřen do kulata zase. Takže jenom zaoblit nějak ty hrany. Nic víc. Snáškový hnízda nemáte ještě žádný. My jsme byli zaskočený docela jako brzkou snáškou, takže snáškový hnízda budeme velmi rychle dávat teď dohromady. Ona ta snáška není až tak brzká, oni ty slepice pravděpodobně byly dlouho líhnutý. Jo. Jsou drobnější, jsou menší, než by měli ve svým věku být. To není tím, že byste špatně krmili, ale protože byly vylíhnutý pozdě. Optimální pro naše podmínky je líhnout zhruba tak, aby byly kuřata kolem toho 20. dubna. Pak ta snáška začíná září, říjen, vynesou se z těch kuřecích vajec. A potom na ty zimní měsíce a jarní měsíce už jsou v plné snášce, kdy jsou ty vejce v optimální velikosti a jsou vhodné i k nasazování a plemenitbě jako takové.
Máte nějakou zkušenost třeba s jestřábem, protože nám sem zalítává, ale zatím se mu nepodařilo žádnou šumavanku ulovit. Mně přijdu takový pohyblivější, tak jestli třeba se dokážou schovat. Určitě jsou pohyblivější než jiní užitkový plemena. Nejenom šumavanky, ale český slepice. I vzhledem k jejich zbarvení, vlastně, který je odvozený vlastně od těch divokých kůrů, té divoké řady, jsou i méně viditelní, jsou ostražitější, takže líp zdolují predátorům vůbec v přírodě než jiný kulturní plemeno. Ale pokud se vám sem naučí nějaký jestřáb, který bude preferovat jenom tohleto území, tak stejně se tomu těžko budete bránit. Nějaký ztráty budou a musí se s ním vždycky počítat. Slepice už svého kohouta mají. Aby to poslednímu kačerovi Pižmovek nebylo líto, sáhl do svých domácích zdrojů kamarád Petr Daniel. Zbyla nám tady úplně poslední Pižmovka, je to kačer, který mu říkáme Elvis, a dneska by mu Petr měl přivést dvě kačeny, tak jsem zvědavá, jestli se mu budou líbit, i když letos už asi žádný vajíčka nebudou. Hele, už jedou. Koukej, tak manželky. Jsem tady s kačenama. Hele, a ty jsou přesně k němu do barvy. Víč? Bezvadný. Hele, já budu muset chytit psa, tak já pustím kačera. Jo, já tu zavřu. Dobří. No počkej, ale tak psa bychom spíš měli dát ven, ne? Pojď. No jo, tak udrž, počkej, jak chyť. Ona se sem stejně proč pěhle. Jo, tak já jí podržím. Hele, pustím kačera. No. Prach toho. Tak, hele, manželky už budou. Dej mi psa. Mám na tebe svářecký rukavice. Žádný kačenky nebudeš honit. A on se schoval před nima. On vyleze. Ona by tak strašně chtěla s ním moci hrát. Jo, jsou celý omaklán. Vyčistěj. Hele, no vidíš to. Bla, fuj, teď mě úplně ohodila. No hele, jdou za ní, no. Za ním hned. No jo, jenže jsou v boudě. To víš. Ti jsou soukromí. Já myslím, že se tady budou mít dobře, akorát teda musíme nějak vyřešit tu záležitost s tou liškou. Musíme hlavně upravit ty dveře. Aby jsme nepřišli ještě zase o další tři, to už by bylo opravdu velká škoda. No, ale hnedka vidějí, že k sobě potřebujete, fajn. Tak díky, Peťa, já jsem se bála, že už žádný neseženem. Náš věční kamarád Petr Daniel. U tebe se dá se všechno. Ještě jde tam dost. Příště uvidíme, že někdy se na farmě během jednoho dne odehrají události velmi smutné i nečekaně šťastné. A ukážeme vám kandidáty na novou farmářskou dvojici. Podíváme se do Brna, kde proběhl konkurs do pořadu Malá farma.